Dneska bude především řeč o NHS, což je zdravotní systém Velké Británie, a o jejich pracovníkách, kteří se vracejí zpět do Evropské unie, o finančním centru a o modrých pasech a imperiálních jednotkách. Ahoj, já se jmenuji Adam Vojnar a ty teď sleduješ Hurá do světa.cz. My máme zdravotnictví klasické, jak ho známe. V Británii se jmenuje NHS a je to vlastně zdravotní systém, který je zdarma podobně jako u nás. A v NHS pracuje spousta lidí z Evropské unie. Jenomže díky Brexitu rekordní počet těchto zaměstnanců zdravotnických, včetně doktorů a zdravotních sester a dalšího prostě zdravotního personálu, se začal vracet zpět do Evropské unie, prostě lidi se začali vracet do zemí, z kterých původně pochází. Šlo o číslo přes 17 tisíc. Přes 17 tisíc lidí se vrátilo už zpět za minulý rok zpět do evropských zemí. Takže jde o velké číslo a proto jsou tady sílící tlaky různých institucí, jako je NHS a tak dále, které tlačí na to, aby vláda se vyjádřila, co se vlastně bude dít se zaměstnanci, kteří pocházejí z Evropské unie a nyní ve Velké Británii pracují. Mělo by to být téma číslo jedna, ale Evropská unie nechce moc vyjednávat, nepouští se moc rychle do vyjednávání s Velkou Británií. Britové si totiž těšili na to, že jako první téma začnou vyjednávat o importu, exportu a vůbec o obchodu mezi Británií a Evropskou unii, ale vyjednávačům se tohle nelíbí a chtějí po Britech, aby prvně souhlasili s volným pohybem pracovních osob a pak může dojít na další témata. Finanční firmy z míst jako je Paříž, Dublin, Frankfurt už lobují ve vládě britské, aby finanční centrum, které je nyní v Londýně, je to globální finanční centrum, aby se přesunulo do jednoho z těchto tří měst. Velká Británie, jakmile odejde z EU, tak ztratí pas. Je to pas, který pomáhá Velké Británii k tomu, aby jednodušeji mohla s Evropskou unií obchodovat na finančních burzách. A protože Brexit způsobil to, že ten pas zřejmě Británie ztratí, tak jsou jiné právě země, které usilují o to, aby finanční centrum bylo právě v jednom z jejich měst. Ze Španělska potom přišla jedna docela zajímavá věc, a to ta, že Španělé podporují Skotsko a v jejich nezávislosti. Španělé podporují to, aby Skotsko se odpojilo od Velké Británie, a pokud se tak stane, tak chtějí, aby se připojilo k Evropské unii. Možná jde o ropu, o turismus, těžko říct, ale je to docela změna, protože Evropský parlament se nechal slyšet v době kolem referenda o Brexitu, že ať Skotové zapomenou na odpojení se od Velké Británie, aby se vrátili zpět do Evropské unie. Skotové jsou evropští, jsou proevropští, vítají všechny pracovníky z EU ve Skotsku. A pokud se stane, že Skotsko se odpojí od Velké Británie, tak zřejmě Evropská unie bude pro, aby se Skotsko připojilo k Evropské unii. Britové se taky chtějí pomaličku vrátit k modrým pasům a k imperiálním jednotkám. Ty modré pasy nejsou tak důležité, jde jenom o kus papíru, že jo, ale imperiální jednotky, pinta jakožto jednotka objemu, pinta místo třeba litru, libra místo kilogramu a gramu, nebo unce místo gramu. A potom je tady, samozřejmě jsou míle versus kilometry. Velká Británie se těžko hýbala od těchto imperiálních jednotek k těm metrickým, které známe my v Evropské unii a které my běžně používáme. Takže proto to bylo pro Evropana potom jednodušší se v tomhle vyznat. Takže Británie se zase zpět chce vracet ke svým imperiálním jednotkám. Pokud tě zajímají tady tyhle témata ohledně Brexitu a Velké Británie a Evropské unie, a jestli i ty můžeš využít teďka šance dostat se do Velké Británie a v klidu tam existovat, sleduj tenhle YouTube kanál, dej like tomuhle videu, pokud se ti líbí a téma tě zajímá, a dej subscribe tady na tenhle YouTube kanál, aby ses dozvěděl ty nejnovější informace. A já teďka díky za sledování tohohle videa. Ahoj.